Takže dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Dnes si vás otestujeme, a to opět z dopravních značek. Pravidla jsou stejná, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Tato dopravní značka znamená za A zpomalovací práh, za B tunel, za C vyjeté koleje. Pokud jste zvolili možnost A, udělali jste dobře. Tato dopravní značka zakazuje řidiči za A předcházet motorové vozidlo vlevo, motocykl bez postranního vozíku lze předcházet, za B předcházet motorové vozidlo vlevo i vpravo, za C objíždět jakékoliv vozidlo. Pokud jste zvolili možnost A, udělali jste dobře. Tato dopravní značka znamená za A nejnižší dovolená rychlost, za B nejvyšší dovolená rychlost, za C doporučená rychlost. Pokud jste zvolili možnost A, udělali jste dobře. Tato dopravní značka znamená za A pěšinka pro jezdce na koních. Značka přikazuje jezdcům na koních použít takto označený pruh nebo pěšinku. Za B zákaz vjezdu spřežení. Značka zakazuje vjezd spřeženým vozidlům včetně jezdců na koních. A nebo za C průchod pro jezdce na koních. Značka označuje průchod pro jezdce na koních. Pokud jste zvolili možnost A, udělali jste dobře. Tato dopravní značka upozorňuje na za A úsek cesty, na kterém se provádějí meteorologická měření, za B blízko letiště, za C úsek cesty, kde prudký boční nebo nárazový vítr může ohrozit bezpečnost silničního provozu. Pokud jste zvolili možnost C, odpověděli jste správně. Tato dopravní značka znamená za A přednost před protijedoucími vozidly, za B obousměrný provoz, anebo za C přednost protijedoucích vozidel. Pokud jste zvolili možnost C, odpověděli jste správně. Tato dopravní značka znamená za A dvojitá zatáčka, první vlevo, za B nebezpečí smyku, za C nerovnost vozovky. Pokud jste zvolili možnost B, odpověděli jste správně. Tato dopravní značka znamená za A pozor děti, za B obytná zóna, za C označení začátku obce. Pokud jste zvolili možnost B, odpověděli jste správně.
Tato dopravní značka upozorňuje na za A místo, kde klesání cesty přesahuje 10% nebo kde místní podmínky činí klesání nebezpečným, za B přiklonenou strmou stráně zleva, za C místo, kde příčný sklon vozovky přesahuje 10%. Pokud jste zvolili možnost A, udělali jste dobře. Tato dopravní značka znamená za A hlavní cesta, za B rychlostní cesta, za C vedlejší cesta. Pokud jste zvolili možnost A, udělali jste dobře. Dole pod videem nám můžete zanechat koment a pochlubit se, jak jste dopadli. Se vám toto video líbilo, nezapomeňte zanechat like. Pokud se vám toto video líbilo dvojnásobně, zanechte like a nezapomeňte na odběr. A u odběru nezapomeňte na zvoneček, aby vám už další video neuteklo. Děkujeme za zhlédnutí tohoto videa a budeme se těšit u dalšího videa.